přišla na toto místo, abych vám pověděla, proč vlastně slavíme Vánoce. Vánoce jsou pro nás hodně důležité, a to v tom, že se narodil Spasitel světa, Kristus Pán, v městě Davidově, v Betlémě, aby zachránil každého od hříchu. Jsou lidé, kteří věří, že je to jenom nějaký Ježíšek, který se narodil, ale podle Bible a podle Božího slova vlastně narození Ježíše Krista už prorokovali proroci, že se narodí Kristus Pán, Spasitel světa a zachrání lidi od hříchu. Když se podíváme vůbec do první kapitoly Genesis, Bůh stvořil tuto zemi, všechno, co je na ní, stvořil nádhernou zahradu, která se jmenovala Eden, stvořil prvního člověka, který se jmenoval Adam, vyňal mu žebro a učinil ženu, která se jmenovala Eva. A do té krásné zahrady Eden dal Bůh stromy a jeden strom se jmenoval poznání dobrého a zlého a tento strom měl ovoce. Bůh řekl Adamovi a Evě, aby si nevzali toto ovoce ze stromu, že když si vezmou toto ovoce a s ním, bude to jejich duchovní smrt. Ale my víme podle Bible Božího slova, že v té zahradě Eden byl ještě někdo jiný a byl to had, byl to vlastně Satan, který měl podobu hada. A tento Satan začal našeptávat Evě, aby si vzala toto ovoce ze stromu, že když si vezme toto ovoce, bude jako Bůh. Nejdřív Eva vzdorovala a řekla, ne, ne, když si vezmu toto ovoce a pojím ho, bude to moje duchovní smrt. Ale had je neustále ujišťoval, až nakonec podlehla a vzala si toto ovoce ze stromu. Bůh, že je spravedlivý, musel potrestat Adama a Evu, protože se dopustili hříchu a vyhnali je ze zahrady Eden. Tímto skutkem museli lidé opustit vlastně společenství s Bohem, protože skrze tento hřích vznikla veliká propast mezi člověkem a jím. Když si ve starých dobách, jak říká Boží slovo Bible, lidé museli dávat různé oběti, ať už to byly zvířata, která obětovali na obětních oltářích, anebo dávali desetinu ze své úrody. Ale takový vztah, jako měl Adam s Evou v zahradě Eden, neměli. Proto Bůh přemýšlel, že vymyslí dokonalý plán záchrany a vymyslel, že pošle svého jediného syna, jak říká Jan 3. kapitola 16. verš, neboť Bůh tak miloval svět, že poslal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby skrze něj byl zachráněn a spasen. Bůh poslal svého jediného syna Ježíše Krista, kterého nechal narodit, posléze ho nechal ukřižovat. On stál z mrtvých třetí den a tím nás zajistil cestu ke spáse. Možná se zeptáte, proč je to pro nás tak důležité. Hodně. Ať už jste věřící nebo nejste, je důležité, kde strávíte věčnost. Věčnost je v Ježíši Kristu, protože on řekl, že je cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k otci než skrze něj. Mnohá náboženství říkají, že všechny cesty vedou k Bohu, ale to není pravda. Jan 14. kapitola 6. verš nám říká jasně, já jsem cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k otci než skrze mě. Proto, přátelé, jinak se nemůžete dostat do nebe, než osobním pozváním Pána Ježíše. Čemu